Dobrý den, dnes si ukážeme, jak získávat jednoduchou zpětnou vazbu od žáků při online hodinách. Pomůže nám k tomu online nástroj Mentimeter, který najdete na stránkách mentimeter.com a po zadání této adresy vás to přesměruje na úvodní stránku, kde si v prvním kroku provedete založení účtu. Takže klikneme na založení účtu a máme možnosti buď to vytvořit účet pomocí vašeho Facebooku, případně vašeho Google účtu. Pokud ani jedno nepoužíváte nebo nechcete použít, jednoduše se zaregistrujete vaší e-mailovou adresou, vyberete heslo a potvrdíte. Kliknete na tlačítko Sign up a účet máte vytvořen. Jakmile se pak přihlásíte, což už potom budete provádět přes tlačítko Login, kde už zadáváte pouze vaše přihlašovací údaje, dostanete se na vaši úvodní stránku vašeho profilu. Zde vlastně v začátcích stačí, když budete vytvářet vždy pouze jednu zpětnou vazbu, a to tím, že kliknete na tlačítko Nová prezentace. Pro ty z vás, kteří trošku bojujete s angličtinou, je zde varianta, pokud používáte prohlížeč Google Chrome, tak pokud na té stránce, kterou máte v nějakém cizím jazyce, chcete mít češtinu, kliknete do nějakého volného prostoru na stránce a dáte si přeložit stránku do češtiny. Tím se vám veškeré textové prvky, které jsou na té stránce, strojově přeloží do češtiny, takže pro základní orientaci to většinou bez problémů stačí. Znovu připomínám, že tato funkce funguje v prohlížeči Google Chrome. Tak, nyní už můžeme začít novou prezentací, takže klikám na tlačítko Nová prezentace, dám jí nějaký název, řekněme, že chci získávat nějakou zpětnou vazbu z matematiky, takže celá čísla a vytvořím prezentaci. Tak nyní si se rozhodnu, jaký typ zpětné vazby chci od nich získat, od těch žáků. Takže první varianta je, že mají výběr z několika možností a odkliknou vždycky tu jednu, na kterou se cítí. Takže používám v podstatě nejčastěji, kde mají na výběr rozumím tomu částečně nebo s pomocí, případně nerozumím tomu, a oni vyberou jednu z těch variant. Další zajímavý tip, jak sbírat informace od žáků, je textové informace, v podstatě jakýsi brainstorming, kde vy jim zadáte nějakou otázku a oni napíší slova, která je k tomu tématu napadají nebo která si vybaví ve spojitosti s tím tématem. No a ta slova, která se v odpovědích žáků objeví nejčastěji, jsou potom největší na té stránce, jak tady vidíte, a ta, která se objeví jenom jednou, tak jsou potom menší. Třetí varianta je, že žáci vám napíší jakousi textovou zpětnou vazbu, to znamená, vy jim zase zadáte nějakou otázku a oni buď to odpoví, co si třeba odnášejí z té hodiny, nebo mohou znést i případný nějaký dotaz k té hodině a vy si to můžete potom projít a další hodinu s nimi zopakovat. Dále zde je možnost nějakého škálování, do jaké míry rozumí čemu, že si vlastně nastaví nějakou hodnotu, to už je spíš pro ty starší žáky, případně hodnocení, co je pro ně nejdůležitější, co je na druhém místě a tak dále. Poslední varianta z toho základu je tady položit nějakou otázku a oni nějakým způsobem vám na to zareagují. Další věc, kterou ještě tady zmíním, je tvorba kvízů, kde můžete buď to dát klasický kvíz na výběr z možností, případně kvíz, kde mají napsat danou odpověď. Upozorním, že v té základní verzi zdarma máte možnost tady z těch šesti základních variant vytvořit prezentaci. V podstatě tady vlevo mohu přidávat jednotlivé
otázky nebo jednotlivé prvky, ale v tom základu můžete dát v té verzi zdarma pouze dvě stránky. Jo, víc vás to nepustí v tom základu, takže můžete udělat zpětnou vazbu ze dvou typů nějakých otázek. Pokud byste chtěli kvíz vytvořit, tak zase v té variantě zdarma můžete vytvořit v jednom slajdu nebo v jedné prezentaci, myslím, že pět kvízových otázek. Takže to je v té verzi zdarma. Tak a nyní si ukážeme, jak vytvořit jednoduchou zpětnou vazbu k hodině. Takže mám tady téma celá čísla. Vyberu teda tu asi pro mě nejpoužívanější variantu a to je výběr z více možností. A otázka, jak dokážeš sčítat a odčítat celá čísla. No, řekněme, že v online hodině jsme si prošli a vysvětlili, jak se budou sčítat a odčítat celá čísla. A na konci hodiny, případně v rámci domácího úkolu nebo v rámci nějakého domácího procvičování, jim dám i tady tu otázku. Takže, jaké varianty odpovědí mohu nabídnout žákům? Takže, rozumím. Částečně rozumím. A nerozumím. Případně si tady mohu přidat ještě další odpověď nebo nabídku odpovědi kliknutím na přidání další odpovědi. Co je docela dobré a ty žáky to motivuje potom dělat tady ty reflexe na konci hodiny, je, že já tady můžu ke každému tomu výběru přidat obrázek buď to ze svého počítače, ale nejčastěji používám buď to obrázky přímo z internetu, kde vám tady nabídne vyhledávač volné obrázky ze zdrojů a ještě častěji využívám animované obrázky, to znamená GIFy. Takže když si tady vyhledám většinou v angličtině, tak první otázka, rozumím tomu, takže vyberu si tady jeden z obrázků, tady rozumím tomu dobře, uložím a k té odpovědi se mi přiřadí tady ten obrázek. Částečně rozumím, zkusím se podívat na další obrázek. Zase zkusíme anglicky nějakou variantu. Tak, rozumím tomu dobře. A nebo nedobře. Tak, tady zrovna nic nevidím. Tak, nejistý dáme. Tak, nejsem si jistý. Tak, smrkneme tady na ten animovaný obrázek. Tak, nejsem si jistý. Dobře, dáme ho tam. Tak a poslední, nerozumím. Takže zase vyberu nějakou animaci. Zeptám se co. Tak, dáme tady mimo ně. A mám připravenou prezentaci. Nyní, jak dostanu tu prezentaci k žákům? Tady je návod, jděte na stránku menti.com a použijte kód. Já většinou využívám to, že pomocí tady tlačítka sdílet vpravo nahoře, kliknu na share a skopíruju si odkaz. Když se teďka podívám, nebo přepnu se jakoby na žáka, žák odevře odkaz a objeví se mu možnost výběru. Takže řekněme, že žák tomu nerozumí, odešle vám zpětnou vazbu a potvrdí. Tak já když se podívám zpátky na ten učitelský účet, tak vidíte, že už se mi tady objevilo jedno hlasování pro nerozumím.
Bohužel systém neumožňuje rozklíčovat, kteří žáci tomu nerozumí, protože se nikde neregistrují a nezadávají jméno. Tady ta zpětná vazba je pro vás ukazatelem jako celku jako třídy. To znamená, že za celou třídu víte, jak ta výuka dopadla a jakým způsobem tomu rozumí, případně nerozumí. Takže tohle to je úplně ten základ, jak si získat nějakou zpětnou vazbu a jakým způsobem s žáky pracovat tak, abych zjistil, jak na tom jsou. Tak vidíte, že potom ty výsledky tady v tom obsahu nahoře, takže byli jsme nejprve v tom základu, teďka v tom ty výsledky, já si je můžu stáhnout do PDFka a pokud je nechci už použít, zkouknul jsem si to a chtěl bych třeba tuhletu samou prezentaci v té základní verzi použít znovu, tak mi stačí pouze vymazat výsledky na jednom nebo na všech slidech, pokud bych jich tam měl víc, můžu vymazat a můžu znova poslat odkaz další skupině. Takže tímhle způsobem můžete jednu prezentaci používat i víckrát. Tak, to je pro dnešek všechno. Doufám, že vám to pomůže v získávání zpětné vazby z hodin a že to pomůže hlavně žákům v tom, aby mohli pracovat efektivně a mělo to pro ně přínos.